co? Fíkec? To už je doba, co? Neviděli jsme se hezky dlouho, že? No, tak zase po roce, no. Takže si to znovu osvěžíme, ano? Takže vítáme vás u výročního kurzu německého jazyka Alles Gute. Napřed jako obvykle probereme některá slovíčka. Sieg. Vítězství. Sieg. Vítězství. Über alles. Nade všechno. Über alles. Nade všechno. Pupen. Pupenregierung. Loutková vláda. Pupenregierung. Loutková vláda. Kurvensöhnchen. Chlapeček ze zatáčky. Kurvensöhnchen. Chlapeček ze zatáčky. Heil. Sláva. Heil. Sláva. Moment. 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 Milí přátelé, protože dnes každou lekci připravujeme tak, jako by byla ta poslední. Ano, jako by každým dnem měla jít do transportu. Chceme dnes pochletnout trošku do naší minulosti. Zaspomínat si na naše začátky. Na naše dětství. Kdy jsme byli ještě docela malí a možná, že i trochu dřevění. A měli jsme aspoň ještě tatínka. A zde Egon měl mezi dětmi přezdívku Kurvensöhnchen. Chlapeček se zatáčky. Jednoduše tedy skurvínek. Liebe Menschenmägdlein. Milé člobrdínky. Und liebe Menschenknäblein. A člobrdíci. Vati, du hast gesagt, dass du antifaschist warst. Matuldo, ty jsi vždycky říkal, že jsi antifašista. A tady jsem našel fotografii, jak hajluješ. Das war damals in Wien. No ano, to si pamatuju, to bylo tenkrát na tom shromáždění ve Vídni. Tam všichni začali vykřikovat, že jsou über alles a Sieg Heil. Tak jsem zvedl ruku a volal jsem, no moment. A oni mě zrovna přitom vyfotografovali, nebo co? Na guck mal, Vati, no podívejme. Aber das ist alles schon lange vorbei. Ale to už je dávno. Heute war schon Herr Speibel ins NATO angenommen. Dnes už byl pan Speibel, ovšem mimo pořadí, přijat jako první do NATO. A o Hurvínkovi, protože uličník bude rozhodovat teprve referendum. Za tu dlouhou dobu jsme ale pružnější, větší. A i když jsme si toho hodně na sebe uvázali. Nejsme už tolik svázaní s minulostí. A vzali jsme si poučení z krizového období. Další lekce se proto bude nazývat Unsere Puppenregierung. Naše loutková vláda. Auf Wiedersehen. Haha. No tak, a Hurvínek za trest to opíše a dá mi to 100krát podepsat. Tak, aby jsi věděl.